se štědrého dne. Odpust, že jsem tak sentimentální. Ale to je tím, že začal prosinec. Stop! Nespěte, soukupe. Jak to, že necvičíte? Kde máte souseda? Buříšek je na ošetřovně. Chřipka. A vy? Tomeš má službu v kuchyni. A jak je to s váma? Kdo cvičí vedle vás? Kubečka má dozorčího na bráně a Žemla stříhá kluky v osmí rotě. Na bráně, na ošetřovně, v kuchyni, v oficíně. Všecko je zkrátka důležitější než celá spartakiáda. Jestli to takhle půjde dál, tak nás na tom Strahově vypískají. Pozor! Ještě jednou od začátku. Hudba. Druhý, druhá, třetí, čtvrtá, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý. Víme dobře, že kolem nácviku na spartakiádu je v celoutvarové organizaci SSM i v celém pluku hodně otázek a problémů. A je samozřejmé, že naše svazácká organizace musí přijít s nějakým účinným návrhem. No už aby to bylo, než bude pozdě. Jak může nácvik vypadat, když je všecko přednější? A na cvičení chodí zřejmě jenom ten, kdo má čas a náladu. To už jsme si řekli na výboru, Petře. A právě proto výbor přichází s návrhem, aby veškerý volný čas o sobotách i nedělích věnovali všichni cvičenci nácviku na spartakiádu. Ticho, ticho, soudruzi, ticho! Ještě jsem neskončil. Rozhodli jsme se celou akci nazvat Boj o značky a vyhlásit ji jako závazek naší svazácké organizace. Výbor počítá i s tím, že se k tomuto závazku přihlásí i ti kluci, kteří nejsou v SSM. Protože bez nich samozřejmě cvičit nemůžeme. Ten návrh jsem podal výboru já. A pokud ho nepřijmete, nemůžu ručit za dobrý výsledek. Když závazek, tak teda dobře, ale něco za něco. Přesně. Ano, to je ono. Jak to myslíš? Ať nám za to dají na Vánoce opušťáky. Dobře to je. O tomhle nerozhoduju já. Ale pokud přijmete závazek za svůj, požádám velitele jednotlivých rot, aby navrhli na opušťáky přednostně ty, kteří budou cvičit navíc. A to máte mé slovo. Do tebe to padá, boxére, že by si to mohl rozdat závodně i se mnou. Teda před vojnou. Zase dieta. 3 kila dole. Hezky. Kdybys nekecal. Kuchyni sežerete, na co přijdete a nám dáte blafy. To je fakt. Hele, nepindej. A co to hovězí? Dneska k obědu. Taková kráva, co má samý flaci, se v životě nemohla narodit. Člověče, proč myslíš, že se tady dorážíme tačenkou? Víš co, já ti teda něco řeknu, když jsi tak chytrej. Vůbec si nezasloužíš, aby takový kuchař jako já seděl s tebou u jednoho stolu. Kofolu. Ono. Prosím tě, co to najednou raflo? To víš? Propravdu se kuchaři zlobějí. Chci vás upozornit, že tahle část skladby se musí cvičit podstatně pomaleji, tak jak to předepisuje hudba.
ale někteří jedinci jako by neustále neslyšeli. Další neděle v háji. Takhle kapr od mámy. A doma. To by bylo co? Nech těch řečí. To si prosím vás uvědomte. Čau. Dáš si s náma guláš? Co? No přece snídaní na vedličku. Tady Vilda udělal opravdičký bifteky. Čukni si jak voněj. A to vám nevadí, jak nám kluci nadává, jak klidně se tu cpete? Kdo nadává? Tamhle to máš černý na bílým, jak jsou spokojení. No, přišti mu to, Ferko. Při kontrole večeře, stav bez závod. Jestli jsou nasraný, ať to nahlásí. Klid, guláš. Ve velkým dostane zabrat každý vaření. No? Tak si vážně nedáš, guláši? Já byl v civilu vyhlášený kuchař. To mě právě štve. Tamhle někde v hospodě se mohl přetrhnout a tady dáváš kamarádům blafy. Blbej, kdo dává, blbější, kdo nebere. Pokud nebudete mít výsledky v bojové přípravě, to ale znamená všichni, nemůžete počítat s nějakými výhodami. Myslím, že jsem už jednou jasně řekl, že slova jako mazák nebo bažant nechci slyšet. A zvlášť ne na svazácké schůzi. Tady nebo jinde! Já jsem chtěl říct, jak k tomu přijdou druhoročáci soudru nadporučíku. Většinou mají výsledky a opušťáky stejně nedostanou. To je přece nespravedlivý, ne? Co? Každý kolektiv, každá jednotka se bude vždycky posuzovat ne podle těch nejlepších, ale podle celkových výsledků. A taky podle toho, jak ti nejlepší budou pomáhat těm slabším. Bažanti zasraný. Mleč, kouká se na to, že? Prosím. Já jsem chtěl jenom říct, že soudruh poručík Baláš nám slíbil, když budeme nacvičovat navíc o sobotách a o nedělích. Takže pojedeme na Vánoce domů. No ale to neměl, není to v jeho kompetenci. To jste mu zřejmě asi špatně rozuměli. Žádné hromadné opušťáky neexistují. Ale my už jsme napsali domů, že přijedeme. Aby jsme neodcházeli úplně bez nálady, něco vám poradím. Když se z nejhorší roty stane vzorná, budou i opušťáky. Ale to do Vánoc nestihneme. To určitě ne. Vzornýho vojáka můžete dostat až po roce služby. Ale s přípravou můžete začít i hned. A uvidíte, že i s těma opušťákama to příští rok bude veselější. Zase další blábol. To jsi neměl slibovat. Nácvik ve volném čase je dobrovolný závazek a za ten se nedává žádný úplatek. A co jsem měl dělat, když chci, aby to k něčemu vypadalo? Neměl jsem slibovat to, co nemůžeš splnit. Pro mě je důležitý, že cvičí navíc. A že se podfouk, to není důležitý. Sám dobře víš, že procento nepřítomných na rotě nemůže žádný velitel překročit. A žádný tělocvikář nemůže nacvičovat bez cvičenců. A nováčkové, po 3 měsících vojny můžou dostat opušťák jen za výsledky. Můj úkol je připravit strahov, nic víc. A tohle ti právem vytýkají. Nechceš chápat všechny důležité souvislosti. Zrovna tohle, co zproved s těma opušťákama tvý kandidatuře moc nepomůže. Díky za školení. Tomáš bude sloužit celý Vánoce. Nepřijede ani na Štědrý den, ani na Silvestra. Tak přijede příští rok, no. Tati,
Když nepřijede, on musím za ním já. Mám už pro něj dárky, schovala jsem si je u soukupu, aby je máma nenašla. No, snad by ti hlavu neutrela. To právě nevím. Musíš ji přemluvit, aby za ním mohla jet. Cože, já? Moc tě o to prosím. A... promluvíš s mámou? No, uvidíme. Podle okolností. Koukej se učit. Zajistil jsem vystoupení armádního uměleckého souboru a počítám s promítnutím 2 nebo 3 filmů. Tak to je k té kulturní části vánočního programu, aby kluci neseděli jenom u televize. Na 26. je plánován sportovní den velitele pluku, na Silvestra 4 boj a na 1. ledna novoroční běh. A taky chystají něco svazáci. No, to vypadá celkem slibně. Hlavně musíte pamatovat na mladý vojáky, protože jsou to jejich první zelený Vánoce. Jasný. Můžu šít? Počkej, neutíkej, ještě si nám neřekl, jak vycházíš s velitelem roty. Jsem tady teprve krátce. To není žádná odpověď. Zatím nám neklape individuální práce s klukama. A proč ne? Pořád na to není nějak čas. Srážem se přece dá mluvit. Někdy dost těžko. Jak tomu mám rozumět? Jirka je přece jeden z našich nejlepších velitelů. Moc křičí a jemu zase vadí, že mluvím moc potichu. Stráži! Pozor! Velitelé stráži, ke mně! Soudru nadporučíku, velitel stráže číslo 1, četař absolvent Mokrý. Soudru nadporučíku, velitel stráže číslo 2, svobodní Klouček. Velitelé stráži, zhraďte se! Trubači, trubte rozdělení. Stráži, pravo, bok. Pokorem, chod. Taky vám všechno jasný, soukup. Kdyby náhodou někdo vniknul do objektu, tak nejdříve zavoláte stůj, kdo tam. Když neodpoví, druhá výzva, stůj nebo střelím. A teprve potom výstražný výstřel do vzduchu. Já už jsem strášněl. Já vím, ale dneska to bude tvrdší než jindy. Proč zrovna dneska? Vždycky na 4 večer. Ty lumpové vědí, že jsou lidi na měko a že je všude veget, a tak se toho snaží zneužít. Loni zrovna touhle dobou jeden civilista se dostal až do skladu, chtěl ukrást součástky do auta. No, ale kluci ho chytli hned. Provedu soudru svobodníku. Hele, neblbni. Kdybych netrval na tom vykání, tak mě lampion zjebe jak malýho psa. Jestli chceš, vždyť mi můžeš mimo službu normálně tykat, ne? Máš na mě vztek? Ale já chci mít ve všem pořádek a hlavně vojnu v pohodě přežít. A hlavně klídek. Chápeš? Vždyť ho máš, ne? A na takový jako Hasman se můžeš spolehnout. Ty se ho bojíš. Tak já ne. Ale většina kluků. A abych nezapomněl. Ty taky. Já? Hasman je dobrý řidič. A má výsledky. A ty mi bažanti neudělaj. A Ráž ho taky žere, tak co? Jak to, že pro mě nemáte pokoj? Syn mi ho objednal už před měsícem, vyď Tibore. Myslel jsem, že se tady vždycky něco najde. Ale ne o Vánocích, to víte, pár vojákům přijedou rodiče a hned to máme všechno obsazený. No ale to není vůbec moje věc, to je váš problém. Před... co? Eličko, ty máš ten rok. Já děkuju. Přece teďka nepojedu do Prahy.
buďte tak hodný a zavolejte mi do jiného hotelu. Pani, to můžu, ale bohužel v tomhle městě jsme jediný hotel my. Takže opravdu lituji. Aspoň na štědrý den byste mohl mít ohled. Mami, vidíš, že to nejde, tak pojď. Pojď. Kulva, ty jeden nemá trochu slušnosti. Já jsem ten hotel neobjednal, mami. Cože? Ale proč, Stivorku? Když jsem ti přece říkala. Víš, co jsi mi říkala? Že nepůjdu na vojnu. Potom nejvíš na měsíc. Pak maximálně do Vánoc. Proto jsem neobjednal ten pokoj, protože jsem myslel, že už budu dávno spát doma. A ty mi v jednom kusal, že... Ne. Já už se odsud nedostanu. Stivorku, to mi strašně křivdíš. Dělala jsem, co jsem mohla. Tak jsi dělala málo. Málo? Ty myslíš, že jsem dělala málo? Vždyť jsem ti obětovala celý život. Žila jsem jenom pro tebe. Už jsem se nevdala, nikoho jsem neměla. Takhle mi to odplácíš. Já tě nechci vidět. Počkej. A já se odtud nehnu, dokud mi neřeknete, kde budu dneska spát. To opravdu nevím. Jak to, že nevíte? Nezlobte se, ale spěchá. Já vím, že máte doma ženu a děti a že vás zdržuju. Ale podívejte, právě protože jsou Vánoce, tak by lidi měli být na sebe hodný, ne? A měli by si v nouzi pomáhat. No tak mi řekněte, co mám dělat. To mám spát na dvoře, v mrazu nebo někde na lavičce? Do Prahy už mi nic nejede. Promiňte, ale v tom vám opravdu neporadím. Pane veliteli, kdyby tady nebyl můj syn, nebyla bych tady ani já. My jsme se pohádali, řekl mi takový ošklivý slova. I kdyby něco jelo, já bych stejně nemohla. Dozorčí, zavolejte mi na Svobodárnu, jestli tam mají něco volného. Ne, jenom do zítřka. A fofrem. Jo, posílám vám tam jednu soudružku. Zítra ráno ji doprovodíte na vlak do Prahy. Jasný? Končím. Děkuju vám, pane veliteli, moc vám děkuju. Prosím. Děkuju vám za sebe a hlavně za Ctibor. Prosím. Byl jste strašně hodný, já nevím, co bych si počala. To je paráda, co? Pozor na zatáčku. Skvěle! Tati, přidej, nebo vyhraju. Ach, jo. Ale Martinku, prosím tě. Nevadí, příště vyhraju já. Tati, kolik už máš hvězdiček? 3, to přece víš. Děda měl jenom 2. Ale děda měl kolem nich takovou zlatou ohrádku. A to je víc jak 3 bez ohrádky, rozumíš? Proč já přišel? Asi mu do toho něco přišlo. Ale tohleto... Tohle to máš od něho. Co pak nám přinesl Ježíšek? No samozřejmě, ale nechal to u dědy. Všechno proto, abych přijela. A budeme se líbat v zimě a v mrazu. A třeba v závějích. Ale budeme se líbat.
Stůj, kdo tam? Stůj, nebo střelím! Potvoro jedna. Mám pro tebe ještě jeden dárek. A co to je? Něco, co definitivně ukončí náš kočovný život. Dekret. A to je co? Plánek bytu. Tenhle pokoj, to bude Martinkovo království. Hned vedle ložnice, balkon je do zahrady. Tady je předsíňka, kuchyň. Takže k zápisu půjde Martin už v hrádku. Na to se přece musíme napít, nemyslíš? Nemáš radost? Ty vidíš vždycky všecko strašně jednoduše. Uvědomuješ si, že když se odstěhujeme, přijde máma o tenhle ten nádherný byt. Lehce ho vymění za menší. Lehce. Prožila tady celý svůj život. A ty už si nespomínáš, jak nás vydržovala na studiích, jak mi pomáhala s Martinkem, když jsem se šprtala na ty opožděné státnice. Táta nám snad taky pomáhal. Jistě. Já jsem jenom chtěla říct, že bychom se k mámě neměli zachovat sprostě. Ale to přece nikdo nechce. Ale snad máme právo konečně bydlet ve svým. Jako normální rodina. Takže ty ze mě chceš udělat důstojnickou paničku. To už trochu přeháníš, Marto. Přece víš, jak dlouho jsme na ten byt čekali. A jak jsem se těšil, kdy vás konečně budu mít u sebe. Přišlo to strašně najednou, Jirko. Musíme si to pořádně rozmyslet. Mária moje. Vlado, Vladko, prosím tě, ani teraz nie. Čo je? Víš, ako som sa na teba tešil. Keď mne ešte stále nie je dobré. Prosím tě, ani nevaj sa. Ja sa nehnevám. Já tě len mám rád, děvčatko. Kdyby ti to nevadilo, tak já by jsem dneska ráda spala vedla sama. A prečo? Stalo se něco? Ne. Nic se nestalo. No. Teď pro mě je to všechno strašně těžké. A
asi to bude ještě chvilku trvat. Než to bude tak, jako to... Jako to bylo před... Prepáč. Šťastné a veselé Vianoce. Děvčatko moje. Dobrou noc. Bačkory. Copak jsem nějakej starý prďola? Budu ti slušet, táto. Ale slušet. A tuhle flašku si taky vem, víš, že nepiju. Ani na Silvestra? Bačkory. On si myslí, že všichni penzisti chodí do stromovky krmit ptáky? Alebo že jenom čumějí na tuhle tu bednu? Ale já vím, že jsi prduch na OPBH. Ale stejně nechápu proč. Máš snad právo si odpočinout. A po 35 letech u útvaru a při tvý hodnosti máš snad slušnou penzi, ne? A o prachy mi nikdy nešlo, to přece víš. Ale na ten civilní bordel se už nemůžu koukat. Porada začne klidně o půl hodiny pozdějc. A na mě, který tam včas, potom kouká jako na vlázna. Hlavně ty mladý. No tohle se stát u nás, na útvaru, tak nás starý zastřelí na úsvitu před nastoupivou jednotkou. A to není všechno. Polední pauza má trvat 30 minut. A klidně se to protáhne na 2 hodiny. Ve středu, kde návštěvní den, lidi čekají, tak oni jsou v hospodě u piva. I s vedoucím. Já dřepím na svým místě a jsem všem pro srandu. To je, hele, asi dám frťana. Tak proč s tím něco neuděláš? Celý život si bojoval proti zašíváku. A na starý kolena chodím po hospodách a prosím mě, aby zvedli ty svý ožeralý zadky. No tak proč už nejde na lito? Mě pijano, mě pí vodu, voda ti je len na škodu, ale se ty napí vína, to je dobrá medicína. Radšej se ty napij vína, to je dobrá medicína. Tak na našich pešiakov. Ó, ibák na vodičov. A na zdraví Mária. Ozaj, prečo neprišla? Ešte jej stále nie je celkom dobré. Vlado, sme predsa bratia, nie? No jasné. No a čo? Vieš, u nás na stredisku je teraz taký nový doktor. Volajú ho kapušanský playboy. Ale ženské na ňu letia. No a čo s ním? Mária za ním často chodí. Som ti vravil, že ešte nie je celkom v poriadku. Dobre, ale... Toto akože zavše aj na nočnú. Počúvaj, nechaj Máriu na pokoji. Čo je, braček? Ja len preto, aby si vedel. Tak aby bolo jasné, Mária za nikým nechodí. Vypadni. Vypadni. Vypadni, ty idiot! Vypadni. A na budúce si dávaj pozor, mohlo by to s tebou skončiť oveľa horšie! Máte 20 minut po večerce, soudru Svobodníku.
Moc má váš křídla má vtáku. Abys nespadl větve, vole. Zítra půjdete do hlášení, jasný? Je to jedno. Vtáku! Ty hajzle! Koukám, že tady ta podlá je nějaká špinavá, vole. Slyšíš? Tak já ti něco ukážu, no. Kde to tady pořádně uklidí, slyšíš mě? Po večerce, to je proti předpisům soudu u svobodníků. Jo, proti předpisům, jo. Tak ty znáš předpisy. Tak se mi něco koukej, já ti dám takový malinkatej dáreček, jo. Podívej se, jo. Vidíš? Podívej se, jaký tam máš bordel. Tak, půjde pěkně zpátky. Nepůjdeš celou noc chrápat, slyšel jsi mě? Slyšel jsi? Co se tady děje? No tak co je? Soudruh Svobodník mi poručil. Soudruh Svobodník není ani dozorčí, ani velitel družstva nebo světnice. A proto nemá jakékoliv právo vydávat rozkazy. Oba dva okamžitě na světnici a spát. Tu skříňku si uklidíš ráno před ranní prohlídkou. No tak dobře. Já si počkám, až nebudeš dozorčí. A potom si spolu popovídáme. Hlavně, proč tu musím smrdět i na Vánoce? Strašně rychle to utíklo však. Vlado. Vlado, prosím tě, prepáč mi. Asi jsi si to představoval krásně. Lázomko. Mi to bylo krásné. Děvčatko moje. Naozaj. Ani si mi nepovedala, že tu máme nového doktora. Jsem nevěděla, že by tě to mohlo zaujímat. Chodíš k němu? Na kontrolu. Aj v noci? Ano, raz jsem tam byla i v noci. Na pohotovosti. Co, prečo pýtaš? Len tak. Počkaj, to nie je len tak. Tebe někdo o mne povedal nějaké sprosté klebety. Ale nie, no. Len jsme se tak rozprávali o tom doktorovi, že sa mu páčia ženy, že je to fešák, no. Ty veríš kamarátom viac. Ale Mária, no tak počkaj. Tak som to predsa nemyslel. No tak sa už nehnevaj.
čau. Ahoj. Od Ježíška dostaneš hodinky, ty ti koupil táta a od Věry peněženku. Ale mamča říkala, že ji budeš nosit, až se vrátí z vojny. A to budeš koukat, jaký dárek jsem ti koupila já. A Hanku jste mi přivezli. Čekali jsme na ní půl hodiny, vyhýro. Potom přiběhla celá udýchaná, že prý maminka nechce za tebou pustit. Jako by bylo 10. Maminka nechce, víš, maminka zakázala. Věro, nech toho. Ahoj. V autě máš dárečky od Hanky. Vůbec mi nechtěla prozradit, co ti u nich nechal Ježíšek. Tak co? V který hospodě si zamluvil ten oběd? Jasně, fofruje mám hlad jak vlk. Já mám taky hlad jako dva vlci. No. Prosím tě, táto, já s tebou musím mluvit. Když to otočíš, za chvíli jsme doma. A vycházku mám do 10 hodin. No právě protože máš jenom vycházku, nesmíš opustit město. Táto, mě jde v 7 hodin na zpátek rychlík, já to krásně stihnu, slyšíš? A dobře víš, že to nejde. Táto, já s ním musím mluvit, jinak se z toho zblázním. Prosím tě, buď rozumnej, Tomáši. Pojedeš nebo ne? Říkám ti, že nikam nepojedu. My jsme za tebou přijeli oslavit s tebou Vánoce. Tak si je oslavujte. Ale sami! Víc jsem vám říkala, že úplně zblbla. Jdeme na oběd. Jdeš. Nic nemáme. My jsme útvarová knihovna. Leda tak básně nebo romány. Můžu se podívat? Prosím. Učil bych si třeba tohle. Po novém roce vám to vrátím. Aha. Viktor Hugo Bídníci. Ale to bylo taky sfilmovaný. No, už v roce 1918 jako němý film, potom v roce 1935 s Frederikem Maršem v hlavní roli, to už bylo zvukově. Potom... No, potom ještě moc krátko. Já jsem to viděla s Gabénem. Ale jak to všechno víte? No, on je film, tak trošku můj koníček, no. Můj taky. Chodím každý čtvrtek do klubu náročného diváka. Kdybyste chtěl, tak vám můžu sehnat legitimaci. Když já nevím, jestli dostanu ve čtvrtek vycházku. Ani jste nenapsali, že přijedete. Ale náhodou volal jeden známý, že v Liberci dostali nový koberce. Tak jsme vyrazili už včera a přespali v Ústí. Tam se taky dobře nakupuje. No vidí, mámo. Táta ti sehnal věcí, počkej, to budeš koukat, až se vrátíš domů. Vůbec to tam nepoznáš. No jo, to není obyčejný barák, Honzíku, to je vila jako prase. No vidí, mámo. To víš, děláme to pro tebe. Musím ještě dodělat silvestrovskou večeři. Tak zatím za všechno díky. A brzy napiš. Jo, Honzo, a možná, že se po novém roce zastavíme. V Ústí mají dostat nějaký zahraniční zboží.
Dobrý večer, prosím vás, mohl bych mluvit s Hankou. Máš smůlu, Hanka není doma. A nevíte náhodou, kde je? A šla někam s holkama, no s tou jejich partou z basketu. A kam to... Jo, co pak mě se tady něco řekne? Kdo je to, Karle? Ale Tomáš, ptá se na Hanku. Dobrý večer. Ahoj, Tomáši. Ty jsi na svátky doma? Dostal jsem opušťák. No, já už půjdu. Počkej, Tomáši. Teď sice na to není vhodná chvíle, ale když jsi přišel, podívej se. Hanka má před sebou 4 roky vysoký. Ty taky budeš mít dost problémů na vojně a potom, až se vrátíš. Měl bys ji teď nechat na pokoji. Aspoň do té doby, než odmaturuje a dostane se do Prahy. Bude to tak lepší pro vás oba, věř mi, Tome, já to s tebou myslím upřímně. Paní Osecká, já vím, že to se mnou myslíte upřímně. Ale my se máme s Hankou rádi. A od nikoho si do toho nenecháme mluvit. Rozumíte mě? Dovol, jak to se mnou mluvíš? No tak, Karle, řekni mu něco. Šťastný a veselý, Tomáši. Vám taky. No ale slyš... No fajn, aspoň nás bude hlídat, abychom mohli v klidu chlastat. Prosím vás, tady někde Hanka? Která? Osecka. Nezná. Tady nikdo nikoho nezná. A nezacláněj! Myslela si přece, že nepřijedeš. Jak to, že jsi tady? To je překvapení, co? Přímo silvestrovský. Jak jsi mi tady našel? Čau, generále, jak ti to utíká? Metry ještě nestříháš, viď? Tvoje máma měla pravdu. Nemá to cenu. Tomáši. Co tu říkáš? Tohle. Vidíš? Tak to máš ode mě k Vánocům. Hele, já bych tě tam klidně odvez, ale mám v sobě nejmíň litránek.
Tak tady přespí, třeba i s Hankou. No jistě, něco si užijete a zítra tě tam klidně uhodím. To je mi houby platný. Vážně myslíš, že to bude takhle dál? Kluci už mají těch tvých slibů plný zuby. A nezapomeň, že tě mají pěkně v hrsti. Těch 20 táců si jim vlastnoručně podepsal. Tu zlodějnu mi ani nepřipomínej. Za flek vyhazovače se upsat na 20 táců. A co bys chtěl dělat jinýho s tím flastrem? Můžeš jim být vděčnej. No, tak ty mi budeš připomínat ten flastr. Zrovna ty, která si vyfásla rok za toho maňasa. Ale podmíněně. Protože si do toho namočila bejvalýho vedoucího. Všechno jsi mi to řekla, když jsme spolu začali chodit. Jenomže on to vyfás na tvrdo, kočičko. Když moc spíš, seš děsně hrubej. A takovýho tě nemám vůbec ráda. Já jsem se jen přijela slušně zeptat, jak seš s tím daleko. Proč nevycestuješ s Čedokem? Pěkně letadílkem, nebo mezinárodním rychlíkem. Prachy na to snad máš, ne? Idiote. S tou podmínkou mě nepustí ani na Moravu. To snad víš, ne? Vím i jiný věci. Třeba? Třeba, že než jít zpátky do Lochu. To si radši odkroutím tu vojnu. Takže to definitivně balíš, jo? To ne. Ale chci mít jistotu. Jakou? Jednak, že mě nechytnou. A jednak, že se na mě nevybodnete vy. Přece nás znáš, ne? Až moc dobře. Hlavně kluky. A z blbosti jsem na vojně vyrost. Víš, co seš? V obyčejnej grázo! Však oni si tě kluci najdou. Potom tě ani vlastní velitel nepozná. A mezi náma dvěma je konec! Něco jsi tady zapomněla! Myslel jsem si, že za ty 3 měsíce sebe udělej aspoň trošku mužskýho. A ty se chováš jako malej harant. Měl jsem se na tebe vykašlat. Zavřeli by tě do basy a aspoň by si dal příště pozor. Ale já blbec tě v tom ještě podporuju. Tato? No? Ty jsi neměl nikdy nikoho rád? A to víš, že měl, ale takhle jsem teda nevyváděl. Thank you.
to, že jsme to jeli jenom jednou, to zas nebylo tak špatný. Teda páni, pardon, ale s tímto šramlom by nás vypískali a u nás krčme. A tam si hrál na co? A i na hřebeň. U nás se totiž hovorí, že čo Slovák, to muzika. My jsme mývali na škole taky kapelu, ale tam jsem toubicí. Co pak to už by byla kapela? Jako co? No klavír, banjo, basa a ty vaše bicí. Škoda, že tu nie je Vlado Rutka. Skôr ta jeho gitara. No, hlavně jeho zpěv. Ten má tě jiný starosti. Tak co, hoši, dáme si to ještě jednou? Jděte se s tím vodnou klucem, když jsem čumět na bednu. Nedá se nic dělat, máme hold konkurenci. Co se flákáš, Lemro? Bajka je dobrá, viď? Soulej! Co to vlastně žerem? Je takzvaný sečuán, upravený podle šéfkuchaře. Schválně, jestli poznáte, co tam dal Vilda za kořeň. Hm? Já jen poznám, že mě pálí celá huba. Guláš, pojď taky pokoštovat, ať vidíš, jaký dělám sečuán. Za to kluci mají zkažený žaludky. Nadávaj, kudy chodí. Nažrádlo se na voně remcá vždycky. A vždycky bude, to je moje řeč. No. Slyšíš to, Guláš, jo? Tak co bysme si na Silvestra neudělali čínský hody? To si přece zasloužíme, ne? Stejně je to sprostý. Ty jsi v civilu řeznický, viď? To přece víš. A ty nevokrádáš? Jo. Ale kamarády ne. Pánové, tak tohle byl ten nejlepší silvestrovský fór, který já jsem kdy v životě slyšel. Já vám povídám, že jedete na zemi, bratru mám, věřte mi, za život, život dám. Jak to, že jste na mě zapomněli? Já jsem taková chudinka opuštěná. Klín, když jsi tak opuštěná. Ale ani to je žabka, čo? To byste se ho hned rozdala. No ty bych do huby dostat nechtěl. Podívejte se, jaký má ramen. Jsem jediná holka v kasárnách. A všude takových pěkných zelených bráučků. Já mám vážně strach. Já jsem totiž ještě pana. Si, dítě to hlaváček. Jasně, boxer. To je opitý. Fakt, to mám dobrý hlaváčku. Bojí hlaváček. Ještě pil. A vstaň, když s váma mluvím. Co to má znamenat? Ježišinky, žloudečku, dítě Silvestra. Jednou za rok může být nějaká sranda. Tak ta sranda vás přijde pěkně draho. Odchod na ošetřovnu a vyšetření na alkohol. Božičku, doprovojte. Ježišek, ty nic nenadělí. Věděl, kudrnace, nic mu nedal. Novej rok a novej průser. Hlášení pro velitele pluku. Mí vojáci si dělají na Silvestra s kasárem putyku. Jeden voják. Na vojně neexistuje termín jeden voják, ale přinejmenším bojová jednotka.
toto bylo vážně s tím hlaváčkem tak zlý? Vrátil se z vycházky opilý. Vrátil se včas? No včas ano, ale opilý. Byl drzý? Napadal někoho? No to ne. Ale byl zmalovaný a nalíčený jako nějaká maškara. A především lékařská zkouška dokázala, že pil. Ale když nic nevyváděl, měl jste ho jenom poslat spát. Neměl jste to rozmazávat. Nikdo by se nic nedověděl. Zeptal jste se vůbec, proč pil? Když jste taková chůva? S opilým nebudu diskutovat. Ale opilého Rudka jste hájil o 106. Rudkaj nebyl opilý. To už dneska nikdo nedokáže. Kdybyste ho byl poslal na ošetřovnu, jak bývá vaším dobrým zvykem, třeba by mu nějaký alkohol v krvi našli. Myslel jsem, že řešíme případ hlaváče. Přesně tak. Celá ta akce nebyla ve vaší kompetenci. Měl jste se obrátit na dozorčího útvaru a řídit se jeho pokyny. Udělal jste chybu, poručíku. A ne první! Jo, abych nezapomněl, prý jste si na mě stěžoval na stranickém výboru. Neměl jste nejdřív přijít za mnou? Já si nestěžoval. Akorát jsem řekl, že někdy moc křičíte. Já že křičím. Já nikdy v životě nekřičím! Jestli si opravdu dál. Máma, máma, tak mi vzkaž, že to tak zůstává. Daleká, mý týdny znáš, dneska mráz a zítra hic, a já chci jen jedno říct, ke štěstí mi vážně schází, oči tvý, ruce tvý, nic víc. Jinak se nemusíš bát, už jsem mi zelený zvlád, už to na žádný stezky a tak nevypadá. Za pár dní stopnu si vlak, přijedu na opušťák, ať si ten, kdo chtěl by tvůj skal, bacha dá. Zkrátka si mám jediná, kterou mám rád, ta, co odmítá frajeru houf, ta, s kterou bych klidně si troufal.